Dobrý den. Pro dnešní videoflash jsme zvolili společnost Alcoa s tickerem AA. Jedná se o nadnárodní hliníkárenský koncern. Z ekonomického pohledu jde o společnost zdravou a v letošním roce vyplácela dividendu v úhrnné výši 12 centů. Na grafu vývoje ceny akcí této společnosti vidíme, že stejně jako většina ostatních akcí v loňském roce prošla Alcoa růstem, v letošním naopak korekcí. Z pohledu technické analýzy se domníváme, že tato korekce by mohla být u konce, což nám podporuje i divergence cen a indikátorů jak RSI, tak MACD. Dále pak tvorba formace obrácená hlava ramena, která skutečně může vést opět k otočení trendu a následnému růstu. A potom s využitím Fibonacciho retracementu vidíme, že Alcoa opět velmi slušně zafungovala na posledním supportu Fibonacciho retracementu, od kterého se odrazila a vytváří zmiňované druhé rameno a možný zlom trendu. Při bližším pohledu na přibližně poslední dva měsíce vývoje ceny akcí vidíme ve větším detailu jak zmiňované divergence, tak formaci ramena, hlava ramena. A dále i to, proč se domníváme, že v tuto chvíli dojde ke zlomu a pokračování v růstové vlny. Můžeme i zde vidět, že v případě nakreslení Fibonacciho retracementu z této krátké růstové vlny jsme se aktuálně přiblížili k poslednímu Fibonacci retracementu, který nám dává opět dobrý support společně s původním ramenem právě této formace a je tedy slušná pravděpodobnost toho, že další růst bude pokračovat. Otázku toho, kam až může zmiňovaný růst dosahovat, nám opět zodpoví Fibonacci retracementy a tím se dostáváme opět k hranicím velkého Fiba, kde se může zastavit růst kolem 12,80. Hranice 12,80 je podpořena dále určitými low tvořenými v minulém i letošním roce. Pokud by byla hranice 12,80 prolomena, dostáváme se k dalším rezistencím přibližně na úrovni 15 dolarů, což bude i významná psychologická úroveň a tedy významná rezistence pro další růst.